Pouhých 66 kW a přesto auto, který je zábavný a který si na 100% dokážeš užít. Mazda Miata MX-5 NA, ta první, to je z roku 1989, za kterou vděčíme především Robu Hallovi, který, když se ho Mazda zeptala, jaký auto by chtěl, aby udělali, tak přesně nadefinoval malej britský roadster, což v podstatě Miata je. Miata je malý britský roadster, který je vyrobený v Japonsku pro americký trh. A na rozdíl od malého britského roadstru funguje skvěle. Miyatu pohání 1,6 atmosféra 66 kW a váží pod tunu, což znamená, že se jedná o doopravdy lehký auto. Celá Miyata je postavená na konceptu Jinba a Tai, což je japonský bojový umění, který zakládá na spojení koně a jezdce v tomhle případě řidiče a auta. A že to sakra funguje, protože ve chvíli, kdy řídíte Miatu, tak si připadáte jako, že jste jedno stvoření.